někdy, někde. A teď dávej pozor. O, jako kroužek. A, jako střížka s čárkou uprostřed. Nero, neštěkat, poslouchat. K tabuli půjde. Ano, ano, to je Lucie. Postrach ulice, černý děs, královna pralesa, vládkyně všech moří. Chvilku viditelná a chvilku neviditelná. Fantom města, po kterém usilovně pátrá policie 10 světadílů, i když je jich jen 6, o Interpolu a Scotland Yardu nemluvě. Teď se ukrývá u dědečka po prázdninách, půjde poprvé do školy. No a to je dědeček, promiňte, to je dědeček. Lázeňský lékař na penzi. Člen místního spolku zahrádkářů, místopředseda spolku pro ochranu zvířat. Nero! To se dělá ve škole? Ve škole? No teda, no počkej, já si to s tebou vyřídím. Nero, stůj, ty kanče, no počkej, Nero! Všechno kvůli tobě, protože nechceš do baráku televizi. Mm-hmm. Kdybys měl televizi, dívali bychom se na televizi a já bych nemusela mít odřený kolena. Zrovna ty dávají vysílání s myší, ale myš nic není. Lepší je vládkyně všech moří, a nebo upíráci, co pijou krev. Ale na ty se nesmím dívat, protože je vysílají večer. Na ty se smí dívat jenom táta s mámou, ale já už jsem stejně kousek viděla. Jak les upírák s rakve a plížil se za jednou. Šiseslek! No jo. A co bylo dál, když les ten upírák tý slečně? Dál už to nevím, protože jsem musela jít spát. Podívej, teče mi krev a taky si mi umazal aktovku a taky jsem se škrábla. Učit se, to ne, ale kde co seš hrát, to jo, au! No. Nebreč, než se vdáš, zahojí se ti to. Tak, a teď to bude trošku pálit. Já nebrečím. To koleno už bylo stejně trošku rozbitý, jak jsme spolu česali ty třešně. A předtím ne? Ne. Můžem si jít hrát s Nerem a Astou na doktora, dědo. Že jsou jako nemocný a já jim budu píchat injekce. Opovaž se sem jen vkročit. Tak na co si budeme hrát? Na vodníky. Na ty jsme si hráli včera. Fuj. Ještě teď mám plný břicho vody. Protože ve vodě moc křičíš. Slíbil jsem tátovi, že s tebe udělám šikovnou holku, co leze na stromy a plave jako ryba. Tak šup, šup, šup. No, no. Ty pracky nahoru. Na co si hrajeme? Na co si hrajeme? Mhm. Ha! Teď končí hra. Teď řekni, po strachu ulice se nevyhrožuje, po strachu se líbá ruka. Po strachu se nevyhrožuje. Tak padni. Počkej, jako šéf gangu přeci nemůžu padnout do begonii tady. Když jak chvíli nejmusíš, já vím. Toho, že nemáš televizi, tak s tebou není žádná hra. Já vím. No tak umírej. Co to je? Překvapení. Chtěla aktovku. Mě to napadlo, když si tankoval. Dědo, ani hnout. No tak slyšíš, s tebou je strašná práce. Lež a nehejbej se, když seš mrtvej. Lež. Mami!
To je snad zlej sen? Ahoj. Ahoj, Lucko. Ahoj. Ahoj. Na. Koukni, co mi koupil děda. Mm. Nejdřív jsme si hráli na vodní. A já jsem se málem utopila. A taky jsme lezli na stromy, tati. Dovol, abych ti vysvětlil. Mně stačí, co jsem viděla. Jú, ta aktovka je taky moje. Mm. Jednu bych mohla půjčit Kátě. To víš, že jo. Za týden začíná škola. Co máš s tím kolenem? No, Luci. A kdo ti takhle oškudlal ty vlasy? To není oškudlený. Jen ohořelý. Jak jsme s dědečkem dělali ohníček a pekli bušty. Ohníček. No, vidím, že je nejvyšší čas, že jsme přijeli, aby jsme Lucku ve městě trochu zcivilizovali. Lucie, ukaž mi ruce. No, panečku. Tak, Luci, budeme si zabalit věci. Víš, co je ještě novýho, mami? Hodna. Asta má blechy. Chytla je od koček. Ale už jsme si na to docela zvykli. Promiň, ale když jste jí sem přivezli, měla koleno odřené stejně jako teď. Já nevím, po kom je. Po mě a po tobě není. Kdyby aspoň jednou rozbila kamenem okno, ale kde pak? To vyjde na ulici, zakopne osírku, vyleze na strom, spadne, vleze na trávu, šlápne na ježka. Ve městě se ani neutopí, ani neuhoří. Je! Tati! Bude sama, nemáte na ní čas, jsou prázdniny. Jo, jo, jo. Sama. A co Káťa, Hela a Jaruška? Půjčím jim aktovky a budeme si hrát na školu a s panenkama je. A kde je Káťa, netušíte? V Lučné. Znám, tam je moc hezky. Ne, Lucka se právě vrátila od dědečka. Myslela jsem si, že by si mohla s Helou a s Katěou hrát na školu. Naschledanou, paní Fischerová. Katě je na horách, Hela u moře. Můžeš si pustit televizi. A nebo si hrát s panenkama. Slyšíš, jak Osvald pěkně cvičí? A to u páté třídy. A má prázdniny. Na hřišti budou ještě jiný holky. Určitě Jaruška. Aspoň nebuj. Pojď sem. Je, děkuju. A nestratit. Pořádně zamknout. A nikoho nepouštět do bytu, to za druhý. Jo. A ne, abyste mě jako posledně s holkama rozkramařili celý šatník. No jo. Až se vrátíme s tátou z práce, tak nechci nic slyšet. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Kristo. Ahoj. Děsnej fofr, chtěla jsem tě poprosit, jestli půjde Osvald na hřiště, aby dohlídl na Lucku. Samozřejmě. Osvalde? Hraje a hraje. Dobrý den. Až dohraješ, půjdeš si hrát s Lucinkou. S Luckou? Ano, prosím, my si vždycky pěkně hrajeme. Děkuju, Kristo. Není zač. Prosím tě, co tam děláš, že se přijdu pozdě? Půjdeš pořád po pravém chodníku na dětské hřiště, rozumíš? Nikde nepřecházíš. Ukaž mi, která ruka je pravá. No, tak, papa. Lucko. Neboj, mami, nejsem malá. Co mám? Tak, a máme ti jablko. Ticho! Znáš to? Mouchací kuličky. Co neřveš? Dřív jsi řvala, když se na tebe někdo jen kouk. To bylo dřív.
Teď už budu chodit po prázdninách do školy. Můžu jít s váma? Kam? Hele, běž domů. Maminka počítá děti. A jedno jí chybí. Na co si budeme hrát? S Káťou a Jaruškou bychom si hráli na Pirátky mléčné dráhy. Hele, vraťte tam zpátečku, jo? Jakou zpátečku? Abys mohla vycouvat, žin zpátky. S mrňatama asi nehrajem. Náhodou. Osvát slíbil mamince, že si se mnou bude hrát. A taky bychom si mohli hrát na honinou. Ani moja tatínka a maminku, viď? Já padnu. Věděla jsem, že zřizuješ mateřskou školku. Nech si to. Taky bychom si mohli hrát na policajty a gangstery. Jo. Yeah. Fajn. Umíš na žebřík? Ha! Měl jsi vidět, jak jsme trhali s dědečkem třešně. Ale až nahoru, jak je to AG? Schováš se tam a kdyby někdo šel, tak zahvízdáš. Jestli se bojíš, může tam jít Lída nebo Leoš, ale... Myslel jsem, že chceš do party. Takhle, kdyby někdo šel. Jo, prosím. A umím taky napsat. Je to střížka a uprostřed čárka. Fajn, kdyby tě někdo chytil, tak se neznáme. Rychle! Au, taky a, je to střížka, prostě čárka. Osvalde! Lído! Ty mají taky nejlevnější za 6. Za to nás nepustí ani na reklamy. No, teď něco navrhni. No ale já... Osvalde, taky bychom mohli vyloupit nějakou banku, anebo si hrát na požár ve vesmírném korábu XB3. Na ty policajty a lupiče, to bylo fajn. Jenom jsem měla strach, že vás nenajdu, protože mi někdo odnesl žebřík. A taky mi koupili zmrzlinu, vanilkovou a jahodovou. Kdo? Hasiči! Co mě sundali dolů a ptali se, kde bydlím. Taky bychom si mohli hrát na školu. Jednu aktovku bych si nechala a dvě vám půjčím. Co s třema aktovkama? Lepší je hrát si na to, kdo sní víc mrzliny. Za 3 kačky, vy. Kdo co sní? Jo, vážení, to musíte mít obchodní nadání. Lucka už zbajzla 2 porce. Jak to 2? S těma dvouma od hasičů jsem snědla 4. A teď si dám čokoládovou a citrónovou. 4 a 1 je 6. Já už nemůžu. Pojď. Táto, já chci takovou aktovku. Nebrej, já chci taky takovou aktovku. Co s 2 aktovkama? Nechceš prák? Dám ti bouchací kuličky. Dobře, ale tuhle s penálem si nechám. Tu si nech, ta je lepší. Druhou? Jedna aktovka je stejně až moc. Ukáž. No, to jsem zvědavá. Ha. Hele, co jsme všechno dostali. Leoš, Jirka. Dík.
Taky mám ledový pohár, Lído. Lucie, nemáme z doma něco kvákla. Máš tam bouchací kuličky a prax, kterým trefíš všechno. Povíš to? Onem. Lucie, počkej. Vidíš tamhle tu věžičku? No. O milimetr. Zatracená bando! Jen tu holku neschovávejte, já vím moc dobře, kdo to udělal. A tebe si očičko chytím a bude tě to moc mrzet. Moc mrzet! Počkejte! To si pamatuj! Počkejte, kde jste? Počkejte! Je! Pust tu labuť. Netrhej ty lekníny. Kam až jsme to dopracovali? Já nechtěla plašit labutě. Prostě jsem nemohla zabrzdit. A jezírko jsem viděla, až když jsem tam vlítla. I s botama, že jo? Slyšíš, jak kašle? V pravidelném cyklu škola, rodina a dítě se dnes věnujeme problematice dětí ve velkoměstě. Otevři pusu. A? A taky se mi vyklá zub? Dole, mami. Žádnej zub se ti nevyklá. Kdo ti dal ten prak? Profesor Maruška. Ano, naposledy jsme hovořili o vlivu prostředí na psychiku dítěte. Slyšíš, jak pěkně Osvald cvičí? Slyšíš to? To je chlapec, s tím žádné problémy nejsou. A to se jí sám nabídl, že si s ní bude hrát, a kdyby se mu nebyla ztratila. No tak, labutě to přežili, to jsem zjistil. Lucka taky. To rozbitý okno jsem zaplatil, dokonce s potěšením. Musíme se, maminko, smířit, že nám dítě roste, no. Osamostatňuje se. Samozřejmě. Kdyby zůstala u dědečka? Naše děti žijí ve stejném městě jako my. Jsou obklopeny stejnými zneklidňujícími faktory. Ty samozřejmě vnímají děti zcela jinak. Krauzová? Prosím. Ano. Ne. Nechápu. U písmene A musíme se smířit s tím, že se nám holčička vyvíjí, roste a osamostatňuje se. Ne, to nepatřilo vám, vám můžeme jenom poděkovat. Připrav se na to, že ti přijde další účet od požárníků za vyproštění dítěte ze střechy. Jenomže... Žádná zmrzlina po večeři, to jako první trest. Dostaneš heřmánkovej čaj a jdeš spát. Ještě nebyla pohádka. Proč tedy rodiče se snaží zbavit odpovědnosti a požadují, aby škola a televize převzala civilizační úkoly rodičů? Tenhle chlap mi taky pije krev. Aby se nevrtali v nose a sám, když rozbil okno, tak ho řezali rákoskou. Žádná televize, žádná pohádka. Proč si nehraješ s panenkama? A nebo něco hezkýho nenamaluješ? Taky bys mohla uklidit byt. Táti to rozhodně mým práce nešli po střechách a čekat, než tě požárníci sundají. A klíč se zabavuje, dokud z tebe nebude rozumná holka. Poslouchej, já ničemu nerozumím. Na tu střechu si vylezla sama. Jen tak? Prostě ti to napadlo? Nebo ti někdo řekl les? No tak dobře, tak dejme tomu, že si přísahala, že nic neřekneš. Proč maluješ červenýho slona a zelený slunce? Protože mě malování štve. Víš, tati, já ti to jednou vysvětlím. Ale teď nemůžu. Zítra máme s klukama spoustu práce. Musíme vyletět do osmisté galaxie a navíc přepadnout dostavník. A já mám ležet v posteli a pít heřmánkovej čaj. Táto, uznej, že jít ven je důležitější. Všechno nestihnu. Kuchyni uklidím. Ale hrát si s panenkama, to už vůbec ne. No tak dobře, tak. Můj klíč najdeš pod 16. svazkem naučného slovníku. Večer ho vrátíš, ale teple se oblékneš, abys nenastydla, ano? A budeš venku strašně hodná holka. A teď budeš spát, jo? Tak jo, přísahám. Pod 16. svazkem? Tak jo, dobrou. Dobrou. 16, 16, 3,
čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Počkejte! Ahoj! Zdarek! Čau! Osvalde! Lído! Pojďte nám pán! Co pak neslyšíte? Šestnáct, šestnáct. Kdybych viděla, jak vypadá šestnáct. Já bych vás dohnala dřív, jenomže jsem nevěděla, jak se počítá do 16. Ahoj, Osvalde. Sypej doma, nebo ty jsi tady v té blbý čepici. Ještě nás prozradíš. Co mám prozradit? Neříkej nic. Čepici mám proto, že jste mě nechali spadnout klabutím. A takový srabový lízátka si můžu koupit taky. Takový těžko. Protože jsou kradený. A ty příště taky. Sekli jsme je. Každý, kdo chce být v partě, něco sek. Jen ty a Lída ještě nic. Náhodou se klesem mejdlo. Mejdlo neplatí. Řeklo se něco užitečného pro všechny. Ale je voňavý. Mejdla mám až po krkem, se na ně podívám. Mohli být spolu. Lucka s Lídou. Ve dvou je to přece jenom lepší. A kdyby něco, takže nic. Neznáme se, jasný. Tak ne, aby se hnala rovnou k nám. Jasně. Ukáž. Aspoň si utře pusu. Je to mrně v té čepici a šále nenápadná jak slon. Ještě ji chytnou. No a co? Aspoň se náma nepoleze. Asi seknu čokoládu. Támhle je jí celá hora. A co sekneš ty? Teď nařvi. Je, ty to vracíš? Neznáme se, dí nudy. Ale Osvald řekl, aby jsme šli spolu. Nelez za mnou, nevšímej si mě. Co seknul budík? Stvokla se, budík je neužitečné. Tak co seknem? Ty nic, radši se vrát. A Osvald se mnou nebude kamarádit. Stejně s tebou nekamarádí, jenom za náma lezeš. Protože jsem ve městě sama a protože si se mnou nikdo nechce hrát. Je, žvejkáčky. Lído! Lído! Tu šalu si chceš koupit, holčičko? Je to levný zimní výprodej. Ne. Ne? Tak ji dáme tam, kde byla. Ale ta šála je moje. Jaký pak ale? Nemáš zkoušet nic, co nechceš koupit. Tak šup, šup. Taková malá holčička, chápete, pane řediteli? Ne, i když podle naší statistiky mají značný podíl na krádežích děti. Co s tou šavlí? Kdybych chtěla nějakou nicotnou hračku, prosím, takových už to bylo. Čokoládu, lízátko. Tohle je nějaký zvláštní případ. Moc velké zkušenosti ještě nemá. Ale
To bude mít maminka radost. Taková malá a už zlodějka. Protože jsem nechtěla být sama. Protože jsou všechny malé děti na prázdninách. Káťa, Hela i Jaruška. Pardon, nebudeme z toho dělat událost. Co vzala? Balíček formily. Kolik bych chtěla nejdřív sebrat šálu? Ta byla moje. Ale já ji přistihla. Kdybyste vy spadla do jezírka s labutěma a mezi lekníny, tak byste viděla. Co to tam schováváš? Ukaž ruce. I druhou. A teď obě. Měl byste se omluvit. Jaká pak zlodějka, jaká pak formela. Ráda bonbonky, holčičko. Bomboniéru, slečno. A tu šálu, co mi vzala tahle paní? A tu šálu taky, slečno, ano? Ano. No, my se ti omlouváme, že ano. Nic se nestalo, dámy. No, a můžeš si vybrat. Tohle je moje. Děkuju. Prosím. Pa. Pozdravuj maminku. A nashledanou. Ano, prosím. Neměl, ani nepamatuju. Docela ujdou, ovšem Nugát taky není vzal teď. Ahoj, Lucie. Prázdniny jsou ta nejotravnější doba na světě, co? Už jsme se málem močli ve výprodej. No, nikdo si nechce s formelou hrát. Se mnou taky ne. A navíc vždycky všecko schytá. Za Osvalda. No, proto jsme tady, my ti pomůžeme. No jistě. A to ty ještě nevíš, my jsme kouzelní. No, pomůžeme. Jistě. Hele. Nechceš bonbon? Něco to ještě máme. My totiž máme bonbony moc rádi. S námi si užiješ. Jedna, dva, tři, čtyři. Honem, můžete se zase proměnit? A ještě umíme jinší věci. Oswald, ať se těší. Za chvilku přijedou domů naši. A v televizi bude vládkyně všech moří. No jo. Váš manžel, s naprostou přesností, měla byste se víc dívat na hodinky. Je to normální? Jako malej. Chytneme ji. Ty se jí zeptáš, co jim řekla v tom obchodáku. Jestli ji vůbec chytili. Přece jsem si to nevymyslela. Na vlastní oči jsem to viděla. Strašný vyšetřování. Znám to ženský přánění. Tady bydlí Káťa. Káťa? Tamhle je hřiště. Tam si hrajeme. A tady mám kamarádku. A ta se jmenuje Jaruška. A tady mám taky kamarádku. Třeba jí mučili, jak ji chytili. Já jdu radši domů. Kdyby něco, takže nic. Když osval kvák, něco se sekne, byla z první pro. Kvůli blbýmu lízátku, co jsme si mohli koupit. Mám průšvihu i tak dost. A já snad ne.
Plet. Všechno zjistím. Ty tvý fóry, jestli si v tom obchodáku něco cykla. Lucie, slyšíš? Co to máš? Adej! Ty tvý ubohý fóry. Náhodou jsem ani necykla. To byl Oswald. Tady bydlí. Jasný. Budeme ho mučit. Co skřihotáš? A koho budeš mučit? Já neskřihotám. Jenom jsem řekla, že jsi Oswald. Tamhle bydlí Hela. Jenomže je na prázdninách. A tady bydlíme my. Nad Oswaldem. Aha. Počkej ráno. Indický muka. Tram tadadá! Tak tady jsem doma. Aha. To je kuchyně. Támhle je koupelna. Ty, já plavu. Nech toho. Támhle bydlí táta s mámou. A já mám pokoj. Tam se podíváme. Ukáž, já. To je vysoko. Bojím. Já to zkusím jít. Pozor! To je víc. Tak pojď. A je to. Tak tady bydlím já. No. To je moje aktovka, co budu mít do školy. Měla jsem 3, ale už mám jenom 1. No. Ale musím uklidit, umýt nádobí a schovat klíč. Protože za chvilku přijedou domů naši. A já nesměla ven a šla jsem ven. Kdyby se máma dozvěděla, že jsem šla ven, to je obývák. To je televize. Za chvilku bude v televizi vládkyně všech moří. Jejda! Vy jste mi dali. A je po talíři. No, my ti chtěli pomoct, Lucie. O, to se spraví, neboj. Hopla, hopla. A hop. No prosím, jako nový. A nikdo nic nepozná. Dneska to zase trvá věčnost. Ještě, že je Lucka doma. Jak má klíče, já jsem tak nervózní. Co? Nic, já jsem taky klidnej. Už dost, teď něco uvidíte. Dalším dobrodružstvím. Dnešní pokračování má název Tajemství korálové zátoky. Haló! Já chci taky vidět! Jsem vládkyně všech moří. Kdo je vládkyně všech moří? No prozraď nám to! To přece já. Kdyby tu byla Káťa, Hela a Jaruška, řekla bych, vládkyně poroučí. Klíč. Za chvilku tu budou naši. 16. Já nevím, jak vypadá 16. Ještě kvůli tomu přijdu o vládkyně všech moří. 1, 6, 16.
Zkusíme to? Jsem vládkyně všech moří. Poroučej, no. No, poroučej. Nevzdám se, ty ohavná chobotnice. Nevzdám. Vládkyně všech moří poroučí. Lucie! Naši přijeli. Teď něco dělejte. Hlubinky, hlubinky. A já to za vás chytám. Záchrance, kdo můžeš? Počkej. Počkej. Kde jste? Přece mě v tom nenecháte. Po kom je to, nevím, ale po mně ne. Promiň, řekla jsem Lucie, ale voda teče od Osvalda. Ty jsi tomu dal. Já je zdržím. Dávej pozor. Blesk. Prosím tě, pospěš si. Bojím. Něco se tam jako lepí. Ale pusť. Co by se tam jako lepilo? No. To bylo tajemství korálové zátoky. Co? Co tu děláš? Rybičko? Já to nechápu. Takovej slušnej kluk. Hraje na klavír a přitom vytopí celý barák. Mně to připadá jako zvrhlost. Osvald je lotr. Ahoj, tati. Ahoj, mami. Ahoj. Tak co vládkyně všech moří? Ještě ji nesežrali žraloci? Ne, ty tam dnes nebyli, ale rybičky a chobotnice. Oh. Prosím tě, děláš tu ťápoty. Promiň. No, Lucko. Ty jsi to krásně uklidila. I nádobí si umyla. No, pojď sem, ty holka moje. Pojď sem. Ty jsi celá mokrá. A od čeho jsou tady ty ťápoty? Ty jsi byla dole u Osvalda. Ne. Podívej se, já ti to vysvětlím. Nejdřív se mila nádobí. Proto ses ale nemusela zmáchat od hlavy až k patě. Teď ne, až pak. Potom jsem se dívala na televizi. Koupala jsem se a plavala jsem. Plavala. Ve vaně a v šatech? Všecko dolů. A dneska už žádná televize. Tati! Šup. A bude pohádka? No, když budeš hodná. Já jsem pořád hodná. Co je zas tohle?
rybička? Pohádka nebude. Ty tvoje výměny. Před týdnem vyměnila panenku za prstýnek. Včera přinesla domů bouchací kuličky a prak. Já jsem moc zvědavá na to, s kým vyměnila tu rybu a za co. Když neměla klíč od bytu. Nebo jí ten klíč někdo půjčil? Odkud, že máš tu rybičku? Z moře přece. Aspoň nelži. Já nelžu, žádnou vodu jsem nepouštěl. A dům se vytopil sám. Kapalo to ze zhora. Prosím tě. Suchým stropem. A pořádně. Jsem velmi zvědavá, jak mi přehraješ bang, bang, bang. Vzdejte se, ubozí pozemšťané. No jo, oni hodujou. No jo. Mňam, mňam, mňam. Lucie. Lucie. Tak já pořád čekám. Jak to bylo? Teď to říkám. Nejdřív jsem měla nádobí. A rybička připlula potrubím. To musí být vzácná rybička. Takových můžu mít milion, protože jsem vládkyně všech moří. Mňam, mňam. Co já? Takovej rybiček. A ještě hezčích. Neblměte, všecko zkazíte. No ty snad zapomínáš, s kým mluvíš. Kdo všechno zkazí? My? Omluv se, mamince. Omlouvám se. Já vím. Vyčistit zuby. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc, mami. Dobrou. V 56. pokračování našeho seriálu Fantomas, pán světa, jsme opustili Jamese Clarka a krásnou Emanuelu ve zdánlivě neřešitelné situaci. Spoutání uloupenými šperky z královské klenice... Lucko, spát, to není nic pro tebe. Pak se divíme. Přemíra fantazie v jejím věku. Tady je ale nezdálo se mi, že lhala. Ani lepit neumíšte. No jo. To se mi snad zdá. Dobrou noc, Fantomasy. Dobrou. A houpity, doupity, pác. Je, to jsi pro nás připravila, jo? Ty už se na nás nezlobíš, Lucie? Já se nezlobím. Jenomže teď je v televizi další seriál pro dospěláky. A já nevím, jak to dopadne s Fantomasem. Jak lítal nad městem. Strašný Maričko. Věc. A hop. A hopla. Tak honem. Love. Ja. To se točím, tak jsem celý roztočen. Ja. Jo. Jsem Fantomas.
pán světa. Náhodou pánem světa budu já. Fantomas. A já budu strašidlák. Bojte se. Vy, jo. Vy dva. Náhodou. Pánem světa budu já. A Káťa, Hela a Januška. Až vyrostem, tak všechny děti na světě. Tak jo, to jsem náhodou rád. Mě by stejně nebavilo být pořád strašnej. Mě taky ne. A můžu ti vyprávět třeba nějakou pohádku, chceš? Jo. Tak jo, ale nějakou strašináckou. Jo, no jo. Ukaž. To jsou nervy, nech toho. Pusť mě. No, počkej. Já chci taky vidět. Pusť mě. Jo. Emanuelo, nečtěte ten dopis. To jste vy. Je to Fantomas! Jste černý Rolls Royce XPN 273. Nikdy nedostihnou pána světa. Nechápu. Já taky ne. Poslouchej. Akvarijní rybky rozdělujeme podle biotypu, jak se shodují všichni odborníci, na rybky pro vody slunné a pro vody stinné. Viz obrazová tabulka. Ani jedna z těch ryb to není. Promiň, chtěl jsem si zapálit a ta dýmka, co jsi mi dala k Vánocům. Co je s ní? Teď už nic. Nesměšná situace. No jistě, to je velice zajímavá ryba, no už ta barva, že? No. Právě. Co tím chceš říct? Zatím nic. Jenomže je to všechno opravdu moc zvláštní. Dokud tady byla Káťa a Hela, nedělo se nic. Teď je tady sama, ani klíče od bytu nemá. A z ničehož nic se tady objeví neexistující ryba. Dobrou noc. Vy dva, ty a Lucie a ty vaše ubohý žerty. Hrát si s formelou, na to vás užije. Fantomas byl zde. Mimochodem, myslím, že budeš muset zavolat pohotovost. Instalatéry. Byl jsem zde Fantomas. Jaký Fantomas? Chtěla děsný pohádky a teď už spí. Tak teda až zítra ráno. Co?
Jedna, dva, tři, čtyři, už jen tři dny. Vstávat! Malej! Velkej! Vstávat! Tak neslyšíte? Vstávat! My nemůžeme. Protože jsme lední medvědi. A ty v zimě spíš. Žádný takový. Teď je léto, tak jste letní medvědi. A ty musí vstávat. Ještě chvilku, Lucie. Ještě 5 minut. Tak 5 minut. Ale pak si budeme hrát. Lucinko, běž ještě spinkat, je brzo. Buď hodná holčička. Mně se spát nechce. Já mám žízeň. Tak si spapej jablíčko. Nebo se napij vody, Medvědi, kde jste? Nehrajte si se mnou. Malej a velkej. No tak kde jste? Povídám, nehrajte si se mnou. No tak. Malej, velkej. Já vás stejně vidím. Ale až vy si budete chtít hrát, tak já si nebudu chtít hrát. Medvědi, kde jste? Rybičko. Tato, už nespí. Na co si budeme hrát? Na nic. Taťuldo. Lucka, neblázni. Tak na co si budeme hrát? 6 hodin. Máš do postele nebo dostaneš na zadek. Fuj, fuj, fuj! Tohle mi po ránu nedělejte, nebo to za vás chytám. Stačila ta rybička. Kouvaj, teda! Co to děláš? Tohle dělal včera celý vezír. Nezlob ho. Říkal, že je Fantomas, pán světa, a počmáral vám v koupelně zrcadlo. Celý. Napsal tam, byl jsem zde Fantomas. Vy umíte psát?
A jak? I v cizích řečech. Ty nežaluj, prosím tě. Ježišmarja. Hopla. A šubís. Ich va hr. My jsme totiž strašně vzdělaný. Chceš to v jiném jazyce? Chceš. Chci, ale teď se nekoukat, ať se můžu umejt. Na tobě toho tak uvidím. Ich va hr, hir, fantomas. Ty umíš psát? Moc ne. Akorát i, o a a. A německy? Kdybych se to naučila. Ich war hier, Fantomas. Nechápu, co ti chceš dokázat. Já? Snad ty včera? Ne, teď. Prosím. Pozor, našel! Už zase si povídá sama se sebou. Je normální. Ona ano, ale ty ne. Psát německy na zrcadlo formelou. Kde je ten nápis? Jaký nápis? Jaký nápis? Jaký nápis, tati? Mami, můžu jít ven? Teda až se nasnídám. Taky už jsem vyrostla, nejméně o 3 cm. Ten nápis tam ale byl. Jseš mrňavej, protože jseš mlsnej. Bombóny a cukroví, na to vás užije, ale rohlík ne. A vůbec ani nevím, jak se jmenujete. Protože je to strašný tajemství. Kdyby ses to dozvěděla, zešedivěla bys, třásla by ses až do smrti smrťoucí. Protože doopravdy... Co doopravdy? Doopravdy nevíme, jak se jmenujeme. Na krabičce, ve které si nás našla, bylo napsáno Famouse Multi. Color Plastic. Copyright. Super. Trademark. By Halshuber Schubmeister. Friedrich und Friedrich Aktiengesellschaft. Ono bo se můžeme jmenovat Maloobchodní cena. Jak se vyberáš? Maloobchodní cena se nejmenuje nikdo. Ferda a Ferda. Ferda a Ferda. A kdo byl Friedrich? To byl takový král. Už nevím, jestli byl v televizi. Byl hodnej nebo zlej. A ten cukr už nechte. Jsme Ferda a Ferda. Radši jděte strašit k Osvaldovi. Jo, hned jsem dole. Ahoj! Včera jsem za ten promáčený strop dostal pár facek. Nejdřív tě budeme... Strašně mučet. A budeš se třást do smrti smrťoucí. O, to mučení se jmenuje tančová muka. Až havení lebky zvané budík. Fajn, už se těším, že pozdravuju maminku. Pust nás, nedělej to! Nechci to! Ještě, že mám kecky. Takových blbých triků už jsem viděl milion. Tram-tada-da! No to je dost. Tram-tada-da!
mě varoval. To jsi řekl ty, jo? Já? Ne. Proč? Oswald už něco tuší. Určitě se vás chce zmocnit. On taky krade. Utíkej a nevohlížej se. Musíme se dostat za křižovatku. My už si s ním poradíme, neboj. Utíkej. Ona. Až ji chytnem, bude litovat. Vymyslel jsem si pro ní strašné věci. Jaký strašné věci? Tantalová muka. Žhavní lepky zvané budík, až zešedne a bude se třást až do smrti. Ale proč? Proč by se měla třást až do smrti? Po zábradlí umí jezdit daleko líp než ty, když je to mrně. A jestli umí čarovat, bude s ní aspoň legrace. No to říkáš ty. Než krást blbý lízátka a courat se po městě. No. Už vím, kde se schovám. Jenom se musíme dostat tamhle za roh. Za ní! To snad není možný. Co to je? Zničený kecky. Ona snad skutečně čaruje. Rychle za ní! Nepřeraž se. A tě nemusíme po kouskách dávat dokupy. Nebojte se, jdu za mámou. Přesně tam jdeme taky. Jdem se nechat vytrhnout asi 5 zubů. Nebo radši 7. Tak pro návleky. Pojď sem, pojď sem. Já? Jo. To sem nepatří. Budeš to mít uměskovaný. Hele. Hele, mě se vyklá zub. Mě taky. Tady dole. Jestli chceš, máma ti ho vytrhne, ani nebudeš vědět. A nebo ti ho vytrhnu sama, pojď. Proč já nechci? Pusť mě. Chceš vidět legraci? Prýma, ne? Můžeš se vyfénovat. Les ven. Jo. Ty ne, ta holka. Co bych lezla ven? Mně se tu líbí. Tak to by bylo jasný. Už žádný čáry Mária, ten včerejšek se odpikáš. Hele. Tu není. Hopda. Fantomas, dýmka, která se z ničeho nic promění v jezevčíka. Ano. A tenhle ještě ke všemu ožil a lezl po podlaze. A to ještě není všechno. Večer umývám nádobí a rozpadne se mi talíř v ruce. Polepený formelou. No, hloupost. Kdybyste měla 5 dětí, tak byste brala všecko jinak. Naordinuji vám pár prášků, ha? Ahoj, mami. Lucie, co tu děláš? To vás všechny bolí zuby? Ne, my jsme přišli tady s Oswaldem. Aby věděl, kde to je. A tomuhle klukovi se vyklá jednička nahoře, mami. Žádné diagnozy, Lucie. Sestro. Prosím. Počkej, kam jdeš, neutíkej. Ne, já vás tady zdržovat. Les nahoru, nemluv. Sestro. No co děláte? Tak pojď. Sestro, prosím vás. Promiňte, pane doktore. Jak se jmenuješ? Oswald. Richter. Růžová 15. Pusu.
Pořádně. Ty nechodíš moc rád k zubaři, viď? No, to dáme do pořádku. Sestro, bude to sedmička vlevo dole plomba. Vypláchni si. Pane doktore, mám mu napsat kartu? Ano. Udělej a... Tak my zase jdeme, mami. Mm. Naschledanou. Tak ahoj. Naschledanou. Naschledanou. Paní kolegyně, ten jezevčík, nebylo to něco jako tuleň? A říkal jste, že byl úplně mrňavej. Něco vidět? Jednička nahoře a mají tam malý tuleně a hrajou si s míčem. A jeden je zelený a druhý oranžový. No vážně. A platí se tam? Ne, je to zadarmo. A ještě se povozí v křesle nahoru a dolů. Kam pak, pane? Na tuleně. Na co? Na tuleně. A taky se povozit na křesle. Nahoru a dolů. Tak to musíš jít do zoo, anebo na pouť. A ven. A je to tamhle to okno ve třetím patře. A jeden je zelený a jeden oranžový. A hrajou si přitom s míčem. Jo, jo. Kecáš, leda v cirkusu. Co? Chceš se vsadit? Já tam byl, vyhodili mě. A řekl jsi, že tě bolí zub? Ne, proč? Yeah. Šátky ven! Já nemám kapesní. A držet si je u pusy. Tak na. A za mnou! Do třetího patra. Tak, hezky, jdeme. Do třetího patra. Jo, to seš ty. Tak běž za ním. Tak vidíš, že to nebolelo. Vypláchnout. Dobrý den. K
Koukni, ta se taky nebojí. Bolí tě něco? Mm-mm. A nechceš si sednout? Mm-mm. Pusťte mě za panem doktorem! Já musím jít za panem doktorem! Ty už tu byl? Tobě jsem jeden zub vytrhla. Jenomže mě se vyklá ještě spousta zubů. Mě taky. Já tu byla dřív a mě se taky vyklá. Jdeme se podívat na tuleně. Jeden je zelený a jeden je oranžový. Tady byli já, je viděl, no to jsem teda zvědavý. Tuleni. Docela mrňavý tuleni. Dámy a pánové, všem vám přeji dobrou chuť. O, děkuji. O, nejhorší je, že někdy nevím, kde jsou a co se promění. A taky jsou strašně prožraný. Kde jsou? Malej a velkej. Kde jste? Malej, velkej, kde jste? No prosím, co jsem říkala? Promiň. Malej, velkej, kde jste? Tak ahoj. Ahoj. A určitě přijď zítra. Čau. Ahoj. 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 Tak ahoj. Ahoj.